už jsi se tady zabydlela v Playmobil City, jak se ti to líbí? No, mně se tady líbí hodně, máme nový dům a mám pěkný pokoj. A to jsem ráda, a máš i nějaký domácí zvířata? No, bohužel ne, ale nějaký zvířátko bych chtěla. Já mám Piu, králíčka. A ještě máme dvě kočky. O čem se tam povídají? Proč nemůžu se jim mluvit Emily já? Slyšela jsem moje jméno? No, já jsem Ríša. A Ríša je vždycky tak otravnej. Emily, nic si z toho nedělej, vůbec ho neposlouchej. Hanko, ty nech Emily na pokoji, bez tak bych vedle ní měla sedět já. Přestaň mě tahat za vlasy, proč to děláš? Přece nemůžeš tahat za mý vlasy. A nech Emily na pokoji, je tu nová. Hey kids, good morning. Co se to tu zase děje? Dobrý den, pane učiteli, já jsem vás vůbec neviděla. No, tak vidím, že tu máme novou žačku. Emily, viď? Good morning, my name is Emily, nice to meet you. Ona umí i anglicky, to je určitě pan Hanson bude mít radši než mě, to je otrava. Very good, very good. A teď už si všichni vyndejte učebnice. Ta angličtina je tady úplně jiná než na mojí staré škole, to byla sranda. Jo, pan Hanson je super. Slyšela jsem to správně? Ty se drž od pana Hansona dál, je ženatej. A já ho mám radši než ty. Co prosím? Mě pan Hanson vůbec nezajímá, proč bych se měla zajímat o učitele. Ale Pio, prosím tě, kdo se zajímá o učitele? A Emily je hrozně milá. No, já jsem to jenom chtěla říct. A co říkáte, kdybychom šli společně na přestávku? No, to je dobrý nápad. A Pio, my se musíme pořádně seznámit. No, tak teda dobře, no. A co máš ráda za muziku? No, já mám ráda One Direction. A tady tu svačinu si můžeme rozdělit. Mám spoustu jídla. No, tak já si jeden vezmu. A tahle Emily, já ji nemůžu dostat z hlavy. To je hrozně dobrý. Co na tom je? Sýr? No, viděl jsem na internetu návod na lektvar zamilovanosti. Trochu džusu, z kořice, cukr, no a ještě další věci, ale jaký to dám vypít? No, ta přestávka s váma byla super, možná bychom spolu mohli strávit tu další. No, anebo bychom se mohli domluvit i na odpoledne někdy. No a co kdybychom ještě někdy spolu do akvaparku? No, to je dobrý nápad, to určitě půjdem. Emily, já tu mám něco na pití, nedáš si? A co to je zase od Ríši? Ríša, co děláš? To je od tebe milý, ale já jsem zrovna něco vypila, tak nemám žízeň, ale děkuju. Ale tak to ochutnej, je to hrozně dobrý. Já jsem to udělala sám, no, moje vlastní smutí. No, to je od tebe hrozně milý, ale já opravdu nemám žádnou žízeň. Tady je ale horko. Ríša, slyšela jsem to správně? Ty jsi chtěl zbavit tvýho nápoje? Tak já se ráda napiju, mám hroznou žízeň. To byla dobrota, to tady chutnalo skvěle. Ale paní Číslová, to nebylo pro vás. O ne. No, tak já tedy nevím, co to bylo, ale opravdu to chutnalo skvěle. Najednou je mi ještě takové zvláštní teplo. No, ale tak začneme s vyučováním. Ale díky moc krát, Ríšo, za ten chutný nápoj. Paní Číslová je nějaká divná. Proč objímá Ríšu? A co bylo v tom nápoji? Vlastní smutí? No tak já nevím, co se mnou děje, ale jako mám takový zvláštní pocit v břiše. Pije, co jsem ti chtěla říct? Ty jsi tak roztomilá a máš hrozně hezké vlasy. O ne, proč to musela vypít paní Číslová? To bylo pro Emily. Já se přece nechci oženit s paní Číslovou. No podívej se, dneska nějaká divná. Teď objímá i Piu. O, vy jste všichni hrozně hodní, já bych vás mohla objímat pořád. Ale teď už se opravdu musím pustit do vyučování. No, chtěla jsem tu něco napsat, ale proč maluju jenom srdíčka? Co se to děje s paní učitelkou? Proč tam maluje ty srdíčka? Mám vás ráda? To nemůže být pravda. A Luisa, co jsem ti chtěla říct?
ty máš tak krásné pyhy, ty ti každý musí závidět. A Pio, ty jsi opravdu hrozně hodná holka. A Hanko, ty jsi hrozně chytrá, moje nejlepší žákyně. A Emily, my se ještě neznáme, ale opravdu jsi hrozně sympatické děvče. A ty, Johnny, ty máš opravdu skvělý vkus v oblíkání. A Davide, ty jsi opravdu skvělý kluk. Je s tebou sranda. A Ríša, no ty jsi tak hodnej a máš tak velké srdce. Díky za ten nápoj, takový skvělý dárek. O, děti, jak vám jenom můžu poděkovat za to, jak jste skvělá třída. Víte co? Můžete si udělat dneska volno, užijte si to krásné počasí venku. No tak s tím nápojem lásky to přece jenom byl možná dobrý nápad. Teď máme volno. No to je typický. Zase takovej chaos tady u nás ve škole.